Děcka. Držte mi palce, hej. Protože jak praví Peťo Sagan, try to win. Není to zase také těžké, jako se zdá. I Oleka to umí jezdit. S Olegom takhle chodíme po městě. No problému. A môžem ísť rýchlejšie, hej? A môžeme full gas. Je? No problém. Ta zeď, co tady je, to je jenom taká zeď, jakože zeď, ale se nedržím. Já se neopírám, taká jedu. Skok cedu jak Vincenzo. Není to těžké.